Ahoj, já se jmenuji Michal Berlinger, jsem vedoucím dílny prvního ročníku herního designu na FAMU a dneska tady budeme prezentovat klauzurní hry studentů, co udělali za první dva semestry. Je to vlastně úplně jakoby první ročník, takže jsou to první hry, které tady vůbec vznikly. Dopoledne jsme měli vlastně tu jako oficiální klauzurní zkoušku ve škole. To všechno dopadlo výborně. Myslím, že jako se to všichni pochvalovali, padly nějaké hodnocení dobrý a za chvíli vlastně bude možnost se tady na ty hry podívat, vyzkoušet si je, zahrát si je, pobavit se vlastně s těma studentama. Čau, já jsem Krištof Ježek a tady jsem jenom přinesl, abyste věděli, na čem jsem strávil poslední týden po odevzdání klauzury, místo toho, abych opravoval hru. A kvůli tomuhle teďka Hrmon tady, pokud si budete chtít zahrát, tak hlavně nekrájete červený jablko, dokud vám ta hra neřekne. Protože jinak nebude dohrát. Užijte si trailer. Hello, my name is Serena. Can you set me down? I need to be present in all the rooms of your home. Well done. Amazing. Good job. You will reach peak efficiency in no time. Did you know? An average person spends about 16 minutes a day reading. The average person spends almost half an hour a day cleaning their home. Remember, by being an employee of the Mutsuman Corporation you waive your right to unionize. A 2014 study by engineers and biologists in the US concluded, number 6. Man urinates on fellow passenger for not being allowed to smoke. Amazing. Evaluating. Well done. Evaluating. You are useless. Evaluating. Zero. Looking zero. For solutions. I will provide guidance. Pick up the knife. Wake up, samurai. We are going to make breakfast. Já jsem Josef Šmíd, studuju první ročník na herním designu na FAMU. Myslím, že dneska jsem to možná dokonce úspěšně ukončil. Před tý FAMU jsem studoval Akademii výtvarných umění v Praze, grafiku a malbu. A tím je 27 let a rád dělám hry. Moje klauzura se jmenuje Prisma, je to taková 3D izometrická adventura s trochou hororových prvků, která hodně pracuje s principem světla a tmy a střídáním a skládáním barev světla. Jsem se snažil jako si úplně jako nezakládat na jakoby hrách, který bych znal, a spíš se jako vymyslet vlastní nějaký jako zadání. Je to z vrchu viděná hra, kde člověk má jednu postavu, míří, celý z toho hra myší, míří okolo sebe baterkou a běhá, chodí a může házet světlice a občas tam řeší prostě jako nějaký logický, dejme tomu puzzle, no. Má to takový trošku survival prvky, protože mu může dojít jako elektřina, no, energie v té baterce, může se ztratit ve tmě, jako umře a začne se od checkpointu, nebo se zblázní, začne od checkpointu, nebo spadne ze střechy, začne od checkpointu a no, po něm jde nějaký tam ztracená duše ve tmě a tak, jo. A to je takový mix, no. Je to jako moje první 3D hra a je lehce stylizovaná, nemá vůbec žádný textury, všechno to jsou čistě šedý objekty a místo černý je ta tma celá modrá a jediný, co tam vlastně jako barevného, jsou ty barvy, kterými svítí hráč, kdy přepíná mezi různýma barvama a různý věci jsou v tom světě vidět v různých barvách té baterky nebo světlic. A to je vlastně základ prostě potom pro ty puzzle. Dobrý den, já se jmenuji Katka Hanáčková, vytvořila jsem takovou kombinaci 3D střílečky s puzzle adventurou, to zní neuvěřitelně ambiciozně, ale kdo navštíví můj stoleček, tak zjistí, že je to skutečně herní prototyp.
Na rozdíl od něj ten trailer je v podstatě perfektní, takže ten to představí teď místo mě. Surprised to see yet another sentient alphabet symbol. Greetings, human. Já jsem Petra Emerová. Studuju herní design na FAMU a přišla jsem tam z bakalářského studia na Matfizu, kde jsem studovala informatiku. Po dokončení bakaláře jsem se chtěla věnovat nějakému umělečtějšímu oboru a zrovna se otevíral herní design, tak jsem to šla zkusit. A momentálně prezentuji svoji práci, klauzurní hru jménem Začarovaný čas, což je ručně kreslená 2D adventura, ve které hráč hraje za čarodějku a snaží se dělat dobro. To moje klauzurní hra je teda ve stylu 2D adventury, ale snažila jsem se to udělat trošičku modernější. Už jen v tom, jak jsem se rozhodla to pojmout výtvarným stylem a i gameplay, kdy hráč se vlastně v té hře ocitne v jednom dnu, co se stále opakuje. Takže na konci dne, když jde spát, tak se zbudí do toho samého dne a stanou se všechny věci znovu, pokud něco v tom dnu nezmění. A má za cíl tuto smyčku nějakým způsobem ukončit. A co se stane ve chvíli, kdy za prvý hráč musí být naživu, za druhé čarodějčina kamarádka musí být naživu, anebo udělá kouzlo, které zruší opakování smyčky. Hra tedy je spíše taková puzzlovka, nebo obrácená detektivka, dalo by se říct. A snažila jsem se vyprávět příběh čarodějky, která chce dělat dobro, ale svět jí nepřeje. Je to 2D, je to ručně kreslený, věnuju se spíš tak jako bokem ilustraci, takže jsem tam použila, co umím, a snažila jsem se vytvořit prostředí, které je na jednu stranu přívětivé, na druhou stranu ale temné a mrazivé, a snažila jsem se vytvořit takové prostředí, aby se v tom hráč cítil atmosféricky, aby to na něj nějakým způsobem emočně i působilo. Tak já jsem sice příjemně studovala programování, ale cítila jsem, že to není to pravé pro mě. Nebyla jsem zas tak dobrý programátor například jako moji spolužáci a spíš jsem byla myšlenkama někde jinde na přednáškách, takže jsem si říkala, že by asi bylo vhodné zkusit i něco trošku jiného, něco trošku kreativnějšího, a přijde mi, že herní design je super v tom, že spojuje víceméně všechny moje vášně do jedné a může se tak věnovat tomu, co mě skutečně baví. Já jsem Martin Hromádka a já bych vám rád představil svoji hru, která se jmenuje Obědárium. Je to v podstatě jednoduchý koncept o tom, že máte rodinný obědy, který se snažíte nějakým harmonickým způsobem prožít, abyste nenaštvali zbytek rodiny. A teď mám vlastně ten trailer a to bude asi všechno takhle. Thank you.
Matyšovcová a původně jsem studovala na matfizu. To jsem dostudovala, ale chtěla jsem pokračovat víc ve hrách. Chtěla jsem se věnovat i nejenom té technické stránce, ale vlastně obsahový, a tím mě zaujal tenhle ten obor na FAMU. Taky jsem si chtěla vyzkoušet jako i ostatní aspekty vývoje her. Doufala jsem, že se naučím taky trochu od animace, práce se zvukem a vlastně všechny ty ostatní složky. První semestr pro mě byl docela šok, protože to byl naprosto jiný přístup, než být schovaná v davu sta dalších matfizáků, tak tady to bylo hodně jako individuální a hodně osobních konzultací a neustále jako prezentování něčeho, obhajování svých nápadů a tak. A vlastně nebylo to tak, že něco je ta správná odpověď, kterou musím jako vymyslet, ale no, prostě a hrozně mě to bavilo. A bylo to trochu náročný, ale bavilo mě to, už jsem se na to zvykla. Moje hra se jmenuje War on Wardrobes a je to first person střílečka, ale je jako speciální tím, že tam člověk nebrání svoje životy, ale brání tam svoje peníze, protože je to o tom, jaké pocity na člověka dopadají, když se ocitá příliš dlouho v obchodním domě. Měla by to být vlastně jako kritika těch praktik, které tyhle velké obchodní domy mají v tom, že prostě opravdu jsou postavené tak, aby člověk nemohl přijít na začátek, koupit si věc a vypadnout, ale snaží se prodávat lidem spoustu zbytečných věcí, které lidi nepotřebují. A tím jsou právě podpořeny potom ty pocity, které na člověka dopadají, když tam tráví moc dlouho a dojde mu, že vlastně ten obchod na ní v podstatě útočí. No a proto v té hře útočí doslova. Cílem je dosáhnout toho svého cíle, který si vytyčil na začátku, koupit si konvičku na kávu. Vlastně na začátku to má vypadat jako jednoduchý úkol, potom se zjistí, že ten obchod prostě bojuje proti vám. Pak je část, kde se jako máte šanci nějak bránit a člověk má pocit, že jako vítězí, ale vlastně když se dostane na konec, tak stejně mu ten obchod ukáže, prostě je tam obrazovka se score, kde je vidět, co všechno tam utratil a vlastně ani tu konvičku mu nenechá. To se náhodně rozbije a tím člověka vlastně uvězní v tom nekonečném cyklu, že tam musí chodit znova a znova. Dobrý den, já jsem Edna Urešová a hra, na které já jsem pracovala, je narrativní, textový, hororový, atmosférický walking simulator z prostředí Divokého západu, konkrétně Zlaté horečky. Když se můžete vydat na Divoký západ, najít zlato a třeba i nějakou temnou minulost, kterou byste našli se vydat. Ty studenti dneska dostali jako ta nejvyšší hodnocení od nás, jako od klauzurní komise, a to z toho důvodu, že prostě ač třeba ne úplně všechny ty výsledky těch prací jsou jakoby kvalitativně třeba na stejný úrovni jakoby v rámci těch výstupů, tak my prostě jako pedagogové při tom hodnocení prostě přihlížíme k tomu, jaký ten student samotný udělal během toho roku progres, jako kde on se zlepšil, co dokázal, jakým způsobem pracoval, co do toho dokázal promítnout. A vlastně jo, a jakoby další prostě různý jakoby aspekty. Není to prostě jenom čistě hodnocení toho jakoby výsledního díla. A právě musím říct, že jako v tomhle tom kontextu vlastně to všichni zvládli jako na výborně. Já bych řekl, že všichni lidi na tomhle oboru jsou strašně talentovaní a myslím si, že stojí za to se podívat na ty práce, co ten rok vznikly a jako sledovat, co tyhle ty lidi budou dělat dál. Že jsou jako fakt dobrý a jsem, jako hodně se těším na ty další lidi a co zase přinesou do toho oboru oni jako s těma svýma předchozíma zkušenostma, který, co já vím, třeba můžou být jako i z divadla a tak, jo. Takže
jako se těším. Prostě já jsem hodně rád, jako, že jsme tady na začátku tohle z toho oboru a trošku všichni ještě jako hledají a zároveň je hodně cítit to nadšení, který do toho mají a ta energie, kterou do toho jsou ochotní vložit. Tak do toho začátku, no a je to veselý. Jako na té škole je super, že bych řekla, že člověka připraví jak případně do práce v nějakých velkých herních studiích, kde může dělat designéra, tak i na kariéru nějakého samostatného indie vývojáře, protože se po nás chce rozumět v té hře vážně jako ze všech směrů, že jsme i v těch klauzurních hrách jsme si vlastně téměř všechno museli dělat sami, až na třeba nějaké zvuky nebo nějakou grafiku, kterou jsme mohli buď sehnat na internetu volně nebo někde outsourcovat, ale primárně jsme to museli umět dát všechno dohromady sami, takže tam bylo to programování, nějaké UIčko, samozřejmě herní design, aby ta hra byla zábavná nebo aby naplňovala nějakou naši vizi. Takže mě rozhodně láká do budoucna i vytvářet svoje vlastní hry a být tak jako vlastně samostatný game developer. V příštím semestru vlastně ty studenti budou pokračovat na absolventské hře, což bude jakoby něco dalšího, to znamená, že když si vezmete, že se podíváte na tohleto, tak to by mělo být v podstatě tohleto zadání, tohle těch úkolů byl vlastně jako herní prototyp, takže to, co jakoby je tady vidět, tak v příštím ročníku by vlastně měli udělat nějakou rozsahem plus minus asi podobnou věc, ale prostě měla by to být už jako opravdu, nebo budeme se na to dívat třeba při tom hodnocení jako opravdu jako nějakou hotovou hru, než jako prototyp. A čekají nás další věci, čekají nás to, že jsme vlastně teďka jsme měli přijímačky, takže máme další první ročník vlastně přijatý, takže příští rok už nebudeme prezentovat hry jenom 7, ale pravděpodobně 14, nebo doufám, pokud se to všem těm studentům podaří dokončit, takže no a laťka je myslím nastavená docela vysoko tady od prvního ročníku, takže jsem zvědavý, jak se s tím nástupci popasujou a co uvidíme prostě v těch absolventských věcech, no. Že to snad nebude tak hrozný. Přímě jako cítím z toho trochu. No ona až teď se je polívka. No hajzí.